Čau lidi, já vás vítám u nového videa ze hry Minecraftu, konečně. A dneska si postavíme baráček a jo, my jdeme na to. Tak jo, natěžíme si nějaké to dřevo. Tak, ještě pár dřev. Po případě můžete zanechat like, odběr a sdílení. Napište mi nějaký hezký komentík. A to je všechno. Tak, máme první strom natěžený. Vykraftíme si sekirku. Kde se dělá sekirka? Tady na první toto. Hop. Crafting, hop, tyčky, všechno, sekirku, tak a jdem těžit. Potřebuji jenom hlavně dřevo, to je všechno. A nebo bychom si mohli udělat baráček pod zemí. Udáme to asi baráček pod zemí, ale bude to těžší. Tak, vykopeme tuhle břízu. Tak, vykopeme další břízu. Tak. Jo, tady jsme nevykopal strom. Tady toto ještě vykopám. Hotovo. Tak, udělám si z toho ty, no víte, co myslím, ty planky. Potom si udělám asi krumpáč a začnu to těžit dolů. Asi někde tady, vedle těch stromů. Dám si takhle schody. Pro další video z Minecraftu můžeme dát takových 15-10 lajků a bude další díl z Minecraftu, pokud chcete. A když tak mi hoďte k tomu tam subscribe, jak budete dávat ten like. A to je všechno, co jsem chtěl říct. Pokud pro další video 10 lajků nebo 15 a natočím možná s kamarádem, možná sám. To je všechno. Jenom vám něco řeknu. Videa budou chodit ve středu, v pondělí možná, nebo můžou chodit klidně každý den. Pokud chcete, tak mi napište do komentů. Pokud ne, že každý den, tak mi napište. Pardon, já mám takový divný hlas teď. Pardon. Tak. Zatím takhle to stačí. Někdy jindy si to zase nějak upravíme. A tak, no. Zatím to tu necháme takhle kamenné. Ještě tady to vykopem. Já jsem zničil tam krumpáč, jenom za tady takovou chvilku. Tak, tady to vykopeme. Kolik minut točíme? 4 minuty, to je v pohodě. Vykopeme, ne. Teď si tu dáme takhle crafting. Uděláme si tyčky. A uděláme si krumpáč a sekeru. Tohle už nebudeme potřebovat, tady tyto věci. V popise budete mít... ne, nic do popisku nechci dávat. Dobrý, nic. Já jsem chtěl jenom říct, že budu vydávat videa
z Minecraftu a z Brawl Stars a z Among Us. Z Brawl Stars ještě vím, není, ale chystávám tam něco, nějaký takový menší opening a tak, no. Takže si to chci nechat, až budu mít náladu na to brovko. A tak, no. Tak, tady to dokopám. Tady to taky vykopám. Poslední 2. Hop. To jo. Já bych to asi ještě takhle rozšířil, ale to až v nějakém jiném videu potom. Teď jdeme natěžit dřevo. Hop, hop, hop. Tak. Jo, to je nějaké divné dřevo, nebo jakoby to listí. Jo, spavnuli jsme se v Aha, jo, v tom jsou 2. Lol. Jsem nevěděl, že dá, nebo to je taky jeden strom v druhém. Ještě jeden. Tak, máme to. Kolik minut natáčíme? 6 minut. Snad to natáhneme na 10 minut. Protože moje videa jsou často jenom 10 minut. A to já chci, takže to nějak kolem 9 nebo 10 utnám. Ale hlavně, ať máme to dřevo na příští to video. A hlavně potřebujeme taky ovce. Ale to asi udám v off-screenu. Nebo jakoby, že to nebudu mít na video. A budu je hledat. Tak, dotěžíme tady k tomuhle strom. Teď půjdeme asi na břízy. Tak. To jsem úplně nechtěl. 7 minut. Za chvilku končíme, za 3 minuty. To je docela jakože málo. Že jsme to teprve začali a takhle brzo skončíme. To je jako škoda, jo? Ale nebojte, už jak mi půjdou zapnout streamy, tak tam budeme přes 3 hodinky takové a budeme točit Minecraft. Pokud chcete video, jak... co to bylo? Nic. Pokud chcete video, jak dělám reakci na, nevím, na něco, třeba na mého kamaráda, tak určitě mi napište. Nebo můžu dát na všechno reakci, ale zatím se mi to ještě nechce dělat a tak, no. 8 minut natáčíme. A já nevím, kde jsme. Hej, počkej, kde máme barák, ty vogo. Jsme ztracení. Hej, ne, kde mám barák? Nebo jakoby toto. Hej, kde to mám? Guys, hej. Kde to mám? Musím se... Ne, ježiš, já to mám vlastně tam. Já to mám včelí úl a jí. Ježiš, já se vselekl. Trošku. Tady ne? Kde jsme ho měli? Co? Hej lidi. Haló? What the fuck? Jo, tady jsme to měli. Co? Hoš, guys. Hej. Nám den, rychle. Kamo. Počkej, a tady jsem těžil, takže musí to být někde tady. Hej guys, kam kde mám barák? Teď tady jsem ho teď... WTF? Haló? Hej guys, teď fakt seriózně. Někde tam byly takové 2 stromy. Kámo, tož kde ho mám? Aha, tady. Je to on? Jo. Cože? To je divné. Takže fakt hodně divné.
No nic, neudělali jsme úplně moc, nebo počkejte. No nic, neudělali jsme moc velký pokrok, ale už to utnám, takže dejte 10 lajků nebo 15 pro další video, hoďte tam subscribe a u dalšího videa zase čau.